Dobré ráno, tak tady máme další den po těch včerejších novoročních oslavách, které žádný nebyly. Verča je z toho strašně nadšená. A my vyrážíme teďka tady na ulici si chytnout nějaký taxík nebo tuk-tuk a pojedeme se podívat do Tiger Cave, což je takový klášter, jsou tam jeskyně a je to zároveň i chrám v horách a je to asi 8 km tady od nás od hotelu, tak se tam jdeme podívat. Asi po 15 minutách jsme přijeli taxíkem tady k Tiger Cave a tady k těm všem chrámům a cesta nás vyšla na osobu na 50 bátů. My jak jsme teďka cestovali 3 týdny po ostrovech, tak takhle jsme neviděli žádný chrám. Tak je to takový skok teďka zpátky do toho, co jsme dělali vlastně předtím, než jsme odjeli vlastně na Phuket a do Pipi před 3 týdnama. Pověst tady o tom chrámu říká, nebo o celém tomhle místě říká, že tady v minulosti relaxovali a vlastně meditovali Budhové a viděli tady tygra, který utek a zanechal tady nějakou prostě dobrou stopu, kterou oni prostě mají a dává jim to sílu a tak, takže od té doby prostě to tady pak postavili a od té doby se to jmenuje chrám tygrů a je tady dokonce i tygří jeskyně. Jsme museli zase převlíct, jelikož jdeme do chrámu, takže zase všechno dlouhý, kalhoty, trika, kolena zahalit, ramena zahalit. Ty máš ramena? Si dám pak šátek, co se ramenářně řeknou. Na vrchol vede 1237 schodů. Je tady prostě úplně všechno, ale hlavně tady jsou zase opice, budou po cestě nahoru a nesmíte je krmit, když je nakrmíte, tak platíte 500 bátů pokutu. Jdeme na to. Otevřela se nám první menší vyhlídka, ale ty schody, to je teda mazec. Jak jsou hlavně prudký, tak se to jde strašně blbě nahoru. Jdeme sem a tam takhle nahoru pak půjdeme ještě dále potom. Původní schody vypadaly takhle. Pak museli předělat na tohle. A vůbec se tomu nedivím, že to předělali takhle, protože tohle nechápu, jak mohl někdo chodit. Všude to jsou opice. Máme 506 schodů, takže nás ještě čeká kolem 720, asi 720. Mazec, mazec. Tohle je nádhera. Tak jdeme dál, jsme zatím ve druhé třetině schodů nahoru. Čekají tady ty prudký schody nahoru. Cesta pořád pokračuje. Ještě to máme asi 200 nebo 300 schodů, já ani nevím, já už to nepočítám. Tyhle schody jsou takhle vybudovaný po straně ve skále. Prostě takhle se leze do takových prudkých schodů. Jedem, ještě 200 schodů. Tak jsme dorazili na úplný vrchol. Převýšili jsme přes 306 metrů vertikálně. To je neuvěřitelně. A ten výhled tady odsaď je tak nádherný. Vyrážíme teďka se zase obout a jdeme zpátky těch 1200 něco schodů zase kolem opis dolů úplně tam, kde jsme začínali. Jsou tady všude opice, takže pokud sem půjdete, tak mějte zavřený batoh, vezměte si nějaký lepší boty, zakrytý ramena a kolena musí být, pokud chcete nahoru a dolů. A až půjdete nahoru nebo dolů, tak hlavně nechoďte s žádnou igelitkou. Občas tady ty lidi mě přijdou úplně pitomí. Oni chodí s flaškama, s odpadkama, s jídlem, s melounama, s banánama a pak se diví, že ty opice po nich skáčou a šmatají po nich. Když budete pít nebo jíst, tak ten batoh okamžitě zavřít, aby po vás nešli. Oni tady po vás budou jinak skákat, šmatat po vás. Je to mazec, jako když jdete nahoru a dolů, tak opice jsou nalevo, napravo, pod váma, musíte koukat, kam šlapete, abyste na ně nešlápli. Jsme našli další schody. Tady takhle nad náma jsou všude opice. A chceme podívat, co to tady zas bude. Tahle cesta nás vede do jeskyně. Teď jsme zase uprostřed džungle. A jenom čekám, co tady na mě vyskočí takhle ze strany vždycky. Jsme právě objevili další jeskyni. Tamhle se modlí jeden mnich. To by takhle sám úplně uprostřed ničeho. Nikde nic. To je neskutečný. Tak my pokračujeme dál tady po té cestě na exit. A tenhle strom by měl být starý přes 1000 let. Tak se tady dáváme ještě jídlo, než pojedeme do Krabi a až se najíme, tak pojedeme zpátky na hotel. Jsme si dali vepřový s rejží
s vajíčkem. Pak si tady takhle můžeme nabrat různý věci ještě. Tak jsme dorazili na hotel zase zpátky a jdeme do bazénu. Protože tady je takový vedro a hlavně jsme dneska ušli snad 3000 schodů. Takže... 3000, ale to jako fakt nekecáme. Nahoru a dolů. No počkej, tak to víc ještě. Nahoru a dolů by to bylo kolik? No hodně, asi 4500 schodů prostě. A my se jdeme prostě koupat, protože jsme rozpálení. My jsme si zajednali vejlet na zítra, pojedeme se podívat na Hong Island, který má být prý nádherný. A teďka jsme tady našli ještě večerní trhy, tak se tady jdeme nějak projít, něco pokoupit, pojíst a pak budeme spát, protože zítra budeme celý den zase na lodi. My jsme si právě koupili dragon fruit, koupili jsme si banány a to nás vyšlo asi na 20 korun. My jsme dorazili zpátky na hotel. A tohle video teda bylo o Riley a o Krabi a hlavně to bylo taky o tom, co můžete v Krabi navštívit jako ten dnešní chrám, který jsme navštívili v horách a tu tygří jeskyní. Zároveň my jsme tady ještě pár dní, takže my pojedeme ještě na pár vejletů, pojedeme se podívat na okolní ostrovy a ještě jednou pojedeme na Riley Beach. Dobré ráno, tak my jsme dneska v Aonangu a vyrážíme na vejlet na Hong Island, kde budeme trávit vlastně téměř celý den. Měl by to být nádherný ostrov s azurově modrou vodou, tak se tam jdeme prostě podívat. Tohle je městská pláž tady v Aonangu. A tam a takhle za hrohem za tou skálou, tam už je pak Riley Beach. Čekáme teďka až na lodě, tady ty dvě lodě a tady ten speedboat. Jídlem a pitím a pak vyrážíme na cestu. Pojedeme tam a takhle dozadu, za ten kus doprava. Dorazili na Hong Island, budeme tady teďka hodinu a půl šnorchlovat. My jsme byli už na jednom ostrůvku, který je vlastně součástí národního parku, ale tam to bylo takový o ničem prostě. A pak nás vzali na šnorchlování. Tady ta tour, kterou máme, ta Barracuda z Aonangu, tak nás vzali na šnorchlování. A my jsme nešnorchlovali vůbec, protože byly velký vlny a velký vítr. Takže nás teďka vzali sem, jenomže se podívejte těch lidí tady za náma. Jediná nevýhoda toho je, že tady ta voda je docela zakalená od těch lodí a ty korály tady jsou strašně už poškozený od těch turistů, takže šnorchlování tady není úplně nejlepší, ale ostrov jako ty skály a tak je úplně nádherný. Tak tohle je na tom asi nejhorší. Takovýhle zácpy. Příšerný. Příšerný. Sem nejezděte nikdo. Hong Island naprostá blbost. Tady to je jak na Václaváku. Sprchujou ještě nohy takhle hezky. Tak jsme dorazili zpátky do Krabi, my jsme se s Verčou rozhodli, že se pojeme tady podívat na takovou stezku, která vede skrz mangrovy. Mangrovy tady v Krabi Town jsou úplně všude, ale je tady udělená hezká stezka prej, kde už byli Verči rodiči se podívat včera nebo předevčírem to bylo? Včera to bylo a my to tam jdeme skouknout teď. Mamka tam odpočívá na hotelu, Verči rodiče taky odpočívají teď, nebo možná už zase někam šli, já nevím, oni pro někde chodějí. A my se jdeme prostě podívat. A my jsme se tam vrátili z toho Hong ostrova, kde jsme se byli podívat dneska. Včera nám to bylo prodaný, ono to je trochu naše blbost asi, ale bylo nám to prodaný jako, že to bylo úplně nádherný ostrov, nádherná šnorchlovačka a tak. A na základě toho, na základě fotek, co jsme viděli, tak jsme se to prostě zajednali. No, ale ta tour jako taková, která byla se společností Barracudas, tak to stála docela za prd, myslím, viď? Jako my jsme z toho docela zklamaný, protože jsme se rozhodovali, jestli pojedeme na Hong Island nebo na čtyři ostrovy, což je Chicken Island, Riley, Poda, až tam je jeden. Takže byste viděli vlastně ostrovy, čtyři ostrovy, které se nacházejí jakoby naproti Riley. No ale my jsme se rozhodli prostě tady pro tu dražší variantu, což je Hong Island. Měli jsme jet šnorchlovat, to jsme nejeli, protože byly velký vlny a byl velký vítr, za což ta společnost sice nemůže, ale
zas místo toho, aby jsme třeba strávili víc na Hong Islandu, tak jsme jeli ještě na jiný ostrov. Potom vlastně Hong Island jako takovej má nádhernou pláž, jsou tam nádherné skály, ale voda je strašně zakalená, protože tam jezdí taková masa turistů a je tam taková masa lodí, že prostě tam plave ten benzín nebo to palivo tam plave všude ve vodě a není to prostě vůbec čistý, není to tak hezký. Tam vlastně my jsme tam šli šnorchlovat a jsou tam úplně rozbitý korály a je to takový naprtno, to prostě bylo. Tak, uvidíme zítra, zítra vyrážíme s Verčou, nejspíš asi možná sami dva dorajli, viď? A chceme se podívat na viewpoint a jdeme se podívat ještě tam na různé pláže a hlavně navštívíme zítra Aonang, takže pojedeme na realisty druhé strany, aby jsme vám to mohli ukázat. Tady z Krabi můžete jít do mangrovů i na lodi. Já teda nevím, na kolik takovýhle vejlet vyjde, ale můžete jít takhle na prohlídku těch mangrovů prostě lodičkou, nemusíte to chodit pěšky. Tak a jdeme se podívat. Teďka, když je takhle málo vody, tak tady je všude jenom bláto, ale potom, jak se to zatopí celý, tak tady je všude voda. A teď jsme koukali na cedule, že tady žijou různé ryby, kraby a tak. Takže co se týče zvířat, tak tady toho žije požehnaně. A dneska, jak jsme jeli na tu tour, tak nás vlastně ráno nabrali na hotelu, odvezli nás do Aonangu. A máte vlastně tady v Krabi, v té oblasti Krabi, máte dvě možnosti, kde se ubytovat, nebo tři možnosti vlastně, kde se ubytovat. Můžete být buď to, jako jsme my v Krabi Town, což je takový transitní klidný město, není tady moc turistů, nic moc tady jakoby není a na všechny pláže budete muset dojíždět. Ale zase to ubytování je tady levnější. Pak máte druhou možnost, což je Riley, tam jste na pláži přímo, vlastně na tom poloostrově, ale ubytování tam je nejdražší, ale zase nemusíte nikam jezdit kvůli moři. A nebo můžete být v Aonangu, kde je městská pláž, můžete tam v podstatě jezdit jak do Riley, tak na ostatní ostrovy kolem, ale ubytování tam je zase trošku dražší než Krabi. Takže to je takový tip ode mě jenom. Teďka jsme na konci stezky. My vlastně tamhle jsme brali loď, jak jsme jeli na tu Riley. A tady jsou ty dvě skály, co jsou vidět vlastně tam od Kraba, od té sochy. Tamhle na druhé straně takhle jsou všude opice. Je taky jedna. Vyrážíme zpátky do města, půjdeme někam na jídlo. Ty mě zváš. Jo. Keca. Tamhle jsme se takhle teďka byli projít, tam v tom lese jsme byli. A tamhle jsme viděli ty opice. Už nám z toho Tajska asi trochu hrabe. Říkám, že už nám asi trochu hrabe. A nebo jsme hladoví. Jsme ještě rozhodli, že vyrazíme na večerní trhy s Verčou, protože tahle ta má hlad. Co kicáš, ty máš hlad. Tak naše první jídlo. Sýrový koule. Cheese balls, jako by se o nich nebavili. To snad bylo dobrý. Dobrou chuť. Teď si dáváme kuřecí a vepřový špízy. Tady se nám dělají. A vyšli nás na 40 bátů. Každopádně tohle dole to nechci. Nám tak chutnali, že jsme si objednali další. My jsme si dali druhou porci těch cheese balls, jelikož byly vynikající a mňam, prostě jsou super. Asi sem pojem zítra znova. Zpátky na hotelu, najedený k prasknutí. A zítra vyrážíme ještě jednou na Riley Beach a budeme dělat ten viewpoint nejspíš s Verčou. A ukážeme vám, jak se tam dostat z Aonangu, tak do té doby zatím čau. Dobré ráno, tak my tady máme dneska úplně poslední celý den v Thajsku. Po měsíci tady bydlení a cestování po Thajsku, tady máme poslední den. To je zvláštní, viď? To teda. My tady s Verčou teďka balíme věci a dneska se všichni rozdělujeme. My s Verčou jedeme na Riley Beach, jedeme tam z Aonangu, Verči rodiče si půjčou skútra a budou tady cestovat po okolí. A mamko zůstává na hotelu, protože se necítí dobře a chce si odpočinout přes zítřejší cestou. Mimochodem, zítra máme odlítat do další země a má přijít největší tropická bouře od roku 65? No, nějak tak. No, takže za posledních nějakých
kolik, asi 40 nebo 50 let prostě má přijít největší bouře, která tady v Thajsku byla. Tak doufáme, že vůbec někam odletíme zítra. Jsme dorazili do Aonangu a pojedeme teďka na Riley Beach. Nejsme tady s Verčou sami, jsou tady s námi i její rodiče, jelikož prostě si nepočali motorku v krabi, protože to prostě nešlo na dvou hotelích, co tam čekali jak prostě půl hodiny a teďka budeme vyjíždět. Jedeme! A cesta z Aonangu tam a zpátky vychází na 200 bahtů, takže je to vlastně o 100 levnější než v krabi. Cesta lodí sem z Aonangu na Riley je asi jenom 10-minutová, takže to není vůbec tak dlouhý jako z Krabi. Hlavně ta cesta je daleko hezčí, protože můžete koukat na skály a ne na mangrovy. Ale my jsme nepřijeli na Riley, ale na Phranang. Kvůli tomu, že má přijít ta ohromná bouře, tak se tady už trochu bojí i ty řidiči těch lodí. Teďka přezuli do Tamusek a jdeme se pokusit vylíst na vyhlídku. Tak jdeme na to. Vezmeme po takových ostrých kamenech. Co tady lana a Verča už to dává takhle dobře. Pokud to polezete, tak hlavně pevný boty, tenisky a nechoďte to po dešti nebo za deště, jelikož to tady je pak plný bláta až nemá je po kolena. Klouže se to i teďka, když je sucho. Tak jdeme dál. Kameny se budou klouzat, tak pozor, jo? Tohle byl nejtěžší úsek zatím. Tohle zatím bylo tak, že se to lezlo fakt přímo prostě po skále nahoru, ale teďka už to tak strmý nebude, tak uvidíme, no. Já jsem úplně, nevím, jestli to je vidět. Země jak teče. Země úplně leje. Země jak leje, to je masakr. Tak jdeme dál, tady nahoru. Jsme dorazili na vrchol a je tady takováhle opička. Tyjo. My jsme právě dorazili tady na vyhlídku a je to tady úplně nádherný. To je úplně přesně to, co jsem viděl ve všech videích a na všech fotkách na Instagramu. Je to prostě úžasný. A pokud se ptáte, jestli se vyplatí sem líst po těch ostrých skalách, tak rozhodně jo. Vyplatí. Tohle je výhled tady ze shora. Tady je strašná vzácnost, že je voda na obou stranách, protože tady je strašně silný odliv. A existují dokonce i stránky, kde si to můžete zjistit předtím, než abyste sem šli, abyste nebyli zklamaný z toho, vlastně, že byste neviděli žádnou vodu tady na té východní straně, což je tady ta pláž, kam jsme přijeli z Krabi. Na tuhle pláž jezdíte z Krabi, na tamhle tu pláž jezdíte z Aonangu. Aonang je tamhle za tou skálou a Krabi je tady takhle doprava. A minule, jak jsme sem přijeli z Krabi lodí, tak jsme vlastně přijeli na tady tu pláž pod náma a voda tam vůbec nebyla, takže teď je prostě to úplně nádherný, jelikož tam je to moře, že jo, tam vidíme tu vodu. Krásný. I přesto, že nám nesvítí sluníčko, tak je to prostě hezky všechno vidět, ale kdyby svítilo sluníčko, tak tady všechny palmy a ty skály máte krásně nasvícený a musí to být úplně úžasný, ale já jsem strašně rád, že jsme sem vylezli. A všude tady jsou ne ty makakové, ale jsou tady ty druhý opice, takový ty brejlatý, jsou černý a mají ty bílé oči. Tohle teda stálo za to sem zajet. I už jenom kvůli tomuhle bych sem jel. Ty pláže tady nejsou tak hezký jako třeba na Kolipe. Ale to je to, že jsme zhýčkaný tou nádhernou vodou, tou barvou vody a pískem a tak. Ale tady to je jako taky hezký, ale prostě, že jsme viděli to Kolipe úplně jiný, tak tady nám to už nepřijde tak hezký, i přesto, že to je furt nádherný teda. Ale pokud se rozmyšlíte, jestli jet na Riley, tak už jenom tady kvůli ty výhlídce bych sem rozhodně jel. Tamhle to už je laguna. Takhle to musíme takhle slíst. Jsme se rozhodli, že do laguny nepůjdeme, jelikož to je strašně bahnitý. A hlavně my, jak máme vansky, tak se nám to pak bude strašně smekat. Lidi to jdou sice v žabkách, ale nejsme takový blázni, aby se nám něco stalo. Vlastně cesta do té laguny vypadá takhle, takže se to úplně mění. Jakož tady té strany je daleko vlhčí. A my teďka vyrážíme tamhle nahoru a pak půjdeme zase dolů už tam, kde jsme začínali úplně na začátek.
tak jsme v Aonangu a jako tady z toho meníčka bych si dala fakt všechno. Tohle, to je luxus. My jdem tady do toho Magnumu. Ještě, který se jmenuje Coffee Club a objednali jsme si to, tuhle bombu. Jdem to vyzkoušet. Tak tohle je masakr. Mňam. Mňam, tam je v tom normálně Magnum. To je hodně dobrý. Prostě na nuk. Bylo úplně úžasný. Já bych si nejradši dala ještě raspberry cheesecake, to mají normálně takhle. No, co tady mají takhle. Pomalu budeme opouštět Aonang a pojedeme zpátky do Krabi. A dneska večer se budeme s Verčou podívat na ten street food, kde jsme byli včera, a dáme si zase cheesy balls. Tohle byl náš úplně poslední celý den v Thajsku a zítra odlítáme zase dál. Ale ještě než poletíme, tak my tady čteme teďka s Verčou zprávy. A Veru, co tam říkají? Thajsko se připravuje na mohutnou tropickou bouři, může být nejhorší za 30 let. Na dovolenku vírají se, že neobří tropická bouře, desítky tisíc turistů prchají. Ta bouře má přijít ne úplně sem jakoby ke Krabi, ale má přijít na tu horní část, kde je například Koh Tao, Koh Samui a tak. Ale v tu dobu, kdy ono to tam zasáhne, tak v tu dobu by se to měli prolítávat. Pokud by vás zajímaly hotely, ve kterých jsme byli v Thajsku ubytovaní, tak mi taky dejte vědět. Mimochodem můžete použít můj 10% kód na booking.com, kde si můžete zarezervovat jakýkoliv hotel s 10% slevou. A pod každým videem máte na tohle odkaz. A my se teda s váma loučíme. Berčo už je v posteli. Za nás tohle bylo Thajsko, my letíme zase dál, tak do té doby zatím čau. Thank you.